TV Deko uvádí Ticho už to roste. Z hor začíná vanout severák, zima už se blíží a my musíme pomýšlet na sklizeň, jak uložit mrkve na zimu, jak nařízkovat sazeničky pelargonií, jak si připravit růže do květináčů, jak si uchovat vinné hrozny na Vánoce a jak ochránit jiřiny před chladem. Jiřinky, krásné květinky. Jiřiny se staly ozdobou konce léta. Z pestrosti jejich barev a z jejich květů jsme se mohli těšit celé 3 měsíce, pokud jsme jejich hlízy obratně namíchali. Sezona skončila a tak je třeba v zemích, kde je chladněji, vytáhat jiřiny ze země, abychom je uchránili před mrazem. Jsou totiž stále vzhledem ke svému mexickému původu opravdu zimomřivé. Před vytažením musíte zastřihnout stonky 15 cm nad zemí. Abyste je mohli příští rok opět znovu vysadit, označte spodek stužkou v barvě květiny anebo cedulkou s obrázkem. Rycími vidlemi podrýte kolem hlíz zem, ne příliš blízko, abyste je nepoškodili. Pěkně kolem dokola zarejte do hloubky a pak vytáhněte rostlinku. Zatřepejte hlízami, abyste odstranili hlínu a pak je ještě umýjte v čisté vodě, abyste odstranili zbytek nečistot. Jen malá připomínka, je třeba dbát na to, aby byla každá hlíza dokonale zdravá, bez plísně. Jestliže je třeba, odstraňte nožem poškozené části. Ty by mohly během přezimování nakazit sousedící hlízy. Jestliže jste při podrývání poškodili kořen, seřízněte ho nožem, vydezinfikovaným nad ohněm a vložte hlízu do jemného prášku z dřevěného uhlí, který ji sterilizuje a zahojí. Jiřiny sušte 2 dny pod střechou kořenem vzhůru, pak je narovnejte do dřevěné bedny, ale ještě předtím hlízy posypte popelem, potom je pokryjte rašelinou a trochou písku. Pokuste se je srovnat podle barvy a velikosti. Příští rok to budete mít jednodušší. A nakonec bedinky umístěte do suché a větrané místnosti, kde teplota nepřekročí 10 stupňů Celsia. Během zimy je pravidelně kontrolujte a jestliže zjistíte, že moc vysychají a vadnou, ponořte je na několik hodin do vody. Pak je nechte okapat a znovu je uložte do rašeliny. Slavný průvodce opravdového zahradníka ve svém vydání z roku 1817 radí ochutnat jiřiny upečené v popelu. Všichni ti, kteří to zkusili, však tvrdí, že je jiřina mnohem lepší ve váze než na talíři. Mrkev tu já rád. Vypěstovat mrkev to není nic složitého, ale vypěstovat pěknou mrkev to je něco jiného. Mrkev, která se sklízí v létě, se seje na začátku jara, kdežto mrkev pro pozdní sklizeň a zimní uskladnění se seje ke konci června. A kromě toho máme ještě další specifické odrůdy mrkve, jako je kolmár, ušlechtilou mrkev Nesans, karotku šatny nebo mo, longlis nebo dokonce tušon. Aby mrkev byla dlouhá a pravidelná, musíme ji vysazovat do lehké a jemné půdy, která je dobře propracovaná nejméně do hloubky 40 cm. A pozor, nesmí v ní být kameny a ani zbytky nějakého hnojiva, protože kdyby se mrkev musela těmto překážkám vyhýbat, byla by křivá. Mrkev vyséváme do řádků vzdálených od sebe 25 cm a aby se urychlilo klíčení, máčíme semínka přes noc ve sklenici vlažné vody. Můžeme také použít semena předem upravená nebo obalená. Jejich hlavní výhodou je to, že je můžeme sít jedno po druhém a nemusíme je tudíž později protrhávat. Semínka sejeme do hloubky 5 mm, půdu pěkně přitlačíme, zalijeme a aby mrkev byla sladší, posypeme ji trochou univerzálního nebo ještě lépe draselného hnojiva.
Mrkev musíme sklidit dřív, než přijdou mrazy, a to buď ručně tak, že ji nejprve trochu zatlačíme do země a potom vytáhneme, nebo ji opatrně vyryjeme rycími vidlemi. Potom ji necháme oschnout. Nejlépe tak, že ji necháme na záhoně ještě několik hodin sušit na slunci. Pozor, hlavně nikdy nesmíme mrkev mít, ale jen z ní rukama odstraníme hlínu a listy utrhneme tak, že je u kořene zatočíme. Aby mrkev vydržela celou zimu, musíme ji dobře uskladnit. Vhodnou nádobu nebo dřevěnou bednu umístíme na suché a dobře větrané místo, chráněné před mrazem, například do komory. Na dno dáme 15 cm suchého písku a na něj uložíme vybrané zdravé mrkve tak, aby se vzájemně nedotýkaly, protože ty, které by se začaly kazit, by pak nakazily i všechny ostatní. Uložené mrkve zasypeme asi 5-centimetrovou vrstvou písku, pak položíme další vrstvu a tak dále. Nakonec nahoře vytvoříme jakousi pokličku 15-centimetrovou vrstvou písku. Tak vidíte, není nic jednoduššího, než si uchovat chutnou zeleninu přes celou zimu. Pelargonie, ty jsou moje. Přestaňme si to plést. Čapín úsek je odolný, pelargonie tak odolná není. Samozřejmě zase jste je scháněli celé jaro, abyste měli krásné druhy pelargonií, s více květy a mnohem vonavější. Nemusíte je však schánět každý rok. A protože řízkování pelargonií je snadné tak jako dětská hra, ani trochu neváhejte. Najděte si výhonek na konci lodyhy o délce 10 až 15 cm. Odřízněte ho přímo pod listy a ty pak ihned opatrně odstraňte. Konec řízku vložte do hormonového prášku na podporu růstu. Zbytek prášku oklepejte. Připravte si směs písku a hlíny půl na půl. Řízky pak zasaďte do truhlíku a rozprašovačem je jemně postříkejte vodou tak, aby neoschly. Neutopte je. Při řízkování bývá nadbytek vody příčinou častého neúspěchu, neboť mladé pelargonie jsou obzvláště choulostivé na plísně. Truhlík zakryjte průsvitným, třeba skleněným poklopem, což zamezí odpařování vody a pomůže udržovat teplotu, která má být kolem 25 stupňů. Takové podmínky podporují tvorbu kořínků. Během necelého měsíce by se měly objevit první kořínky a pak nastává období, kdy nechte sazeničky přes den provětrat na vzduchu, aby byly odolnější. Na jaře, až přejdou mrazy, si připravte truhlíky. Budete hrdí sami na sebe, jak jste se o řízky během zimy postarali. Mnohem odolnější mladé rostlinky vám budou za to velmi vděčné. Květináč s růžemi. Ach, růže. A jestli si myslíte, že když máte malý balkón, takže je pro vás vůně růží nedostupná, nezoufejte si. Jestli na váš malý prostor svítí alespoň 6 hodin denně sluníčko, máte na tuto krásnou vůni nárok. Samozřejmě, že pouze v případě, když proto něco vykonáte. Především si musíte opatřit velký květináč. Růže se velmi často prodávají v nádobách, které je rdousí a oni potřebují určitý prostor. Je tedy nutné, abychom je co nejrychleji přesadili do mnohem většího květináče, nejméně 5x většího, než je objem balu. Musíte mít na paměti, že kořeny růží mají sklon růst do hloubky, takže květináč musí být mnohem vyšší než široký. Do květináče dejte nad otvor vhodný kamínek a potom vrstvu drenáže nebo pálené hlíny. Na to vhoďte 2 hrstičky pokrájených banánových slupek. Necháme je tam schnít a tím se růže pozvolna zbaví plevele a veškerých nežádoucích příměsí. V kořenech růže se vždycky něco takového najde. Nyní je třeba naplnit květináč tou nejvhodnější směsí. Nabídněte jim lehkou zeminu, ne příliš kyselou. Růže špatně snáší střídání zeminy příliš suché a potom takové, ve které se drží vlhkost. Víte, že například příliš velká zálivka může být příčinou nemoci takzvané moučné rosy, kterou způsobují parazitní houby, například Oidium? Ideální je půda, která dobře drží vláhu tak, aby jí nebyl nadbytek. Abyste se vyhnuli všem těmto problémům, použijte směs, která se stejným dílem skládá ze zahradní zeminy, z drnovky, z dobře vyzrálého kompostu a z rašelinového substrátu. Vložte kořenový bal opatrně do této směsi a pomalu přihrnujte hlínu ke kořenovému balu až do výše krčku.
Ten nesmí být příliš zahrnutý, aby nezahníval a nebyl napadán plísní. Kdyby nebyl přesně zasazen, vytvářely by se parazitní větve. Jestliže si myslíte, že je vaše mladá růže v květináči příliš osamocená, nabídněte jí společnost. Například pažitku bude ji bránit proti parazitní houbě Oidium a skvrnitosti. Afrikány zase ochrání proti mšicím, sviluškám a třásněnkám. Stejnou úlohu splní další rostlinky, které tam můžete přidat, jako například levanduly. Co k tomu dodat, leda to, že tak vydrží víc než vy, kteří máte ustláno na růžích. Vinné hrozny na půlnoc. Tento rok se vám na vinici urodilo tolik vína, že nevíte, co s ním. Už jste obdarovali všechny své sousedy, takže jak dál uchovat toto nádherné ovoce? No přece schovejte si ho na Vánoce. Když s tím začnete hned po sklizni, kuličky zůstanou tvrdé a sladké až do Silvestra. Než sklidíte hrozen, všimněte si, kterým směrem roste větvička. A najdete hlavní větev. Odstřihněte větvičku s hroznem tak, aby na ní zbývalo od hlavní větve 10 a na druhé straně 5 cm. Hrozny pak pečlivě ukládejte do košíku tak, aby se nepomačkaly. Uložte je na větrané, suché a tmavé místo, například do komory. Naplňte lahve vodou a do každé pak vložte 2 kousky dřevěného uhlí. To zabrání tomu, aby voda nezahnívala. Zahřejte vosk a namočte v něm kratší část větvičky. Tím ji jakoby zapečetíte a míza nebude vytékat. Jiný jednodušší způsob je, že použijete pistoli na lepidlo. Pak už jen ponořte druhou stranu výhonku do hrdla lahve a vše je hotovo. Díky této ozdobě, komicky zavěšené u stropu, může vaše hodování pokračovat až do Vánoc, možná dokonce až do silvestrovské půlnoci. Tak si můžete na vaší úrodě pochutnat při každém úderu hodin, třeba i o půlnoci na Silvestra, což, jak lidová moudrost praví, přináší štěstí. Vyrobila TV Deco v roce 2006.